Ale pozor ještě na další střelu. Tomášík. 2-0. Střela Milana Tichého zapadla. Mladé Boleslavy pěníčka. A je to 3-1. České Lípy, ale bohužel špatná nahrávka. A máme tady sedmý gol. Tak. Má na Boleslav Kubíčka. A střela. Naštěstí se nepovedlo mladé Boleslavy skorovat. Až teď. Krásné uvolnění od mladoboleslavského hráče. A je tam krající věnka. Střela, kterou chytil Boleslav. Rychlý kout a České Lípy končí golem Lenka. A další střela mladé Boleslavy vedle. Ale pozor. A bohužel gol. A bohužel.